Ahoj děti, probíráme stranu 14 a po úvodním představení těchto dvou rámečků budeme pokračovat v prvním cvičení. Pojďme si společně přečíst zadání. Vybarvi jednu třetinu kruhu žlutou barvou. Spočítej a napiš, kolik teček zůstalo v jedné třetině. První Příklad, máme zde tři tečky, dělíme je na třetiny, čili na tři stejně velké části a žlutou barvou je zde jedna třetina už vybarvená. Zbývá ještě vypočítat. 3 děleno třemi, vidím to jasně, rovná se jedna. Takže ještě ukázka jednoho příkladu. Tentokrát dělím šest teček na tři stejně velké části, na třetiny, nejdříve bych měl ano, vybarvit žlutou barvou jednu třetinu, tak já vybarvím tady tu nahoře, klidně bych mohl i tuhletu nebo tuhletu. Ano, prostě jednu z těch tří třetin vybarvím. No a vypočítám, 6 děleno třemi rovná se dvě. Tak, tohle zvládnete? Já si myslím, že ano, takže prosím, přerušte si video, dořešte celé tohleto cvičení, potom si ukážeme řešení a já si vás na konci ještě trošku prověřím. Držím palce, dejte se do práce. Tak děkuji, podíváme se na řešení. Tak, takhle a takhle. Nejdřív jste měli vybarvit žlutě jednu třetinu v každém z těch příkladů znázornění. Tak tady je vždycky ta horní, ale mohli jste mít vybarvenou i jinou třetinu. Nyní zkontrolujeme příklady. 3 děleno 3 rovná se 1 jsme dělali společně, 6 děleno 3 rovná se 2 také společně. Takže potom 9 děleno 3 rovná se 3, 12 děleno 3 rovná se 4, 15 děleno 3 rovná se 5, 18 děleno 3 rovná se 6, 21 děleno 3 rovná se 7, 24 děleno 3 rovná se 8, 27 děleno 3 rovná se 9, 30 děleno 3 rovná se 10. No možná, že to vzal někdo takhle po pořadě, do, dopsal čísla 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále. Proto si vás teďka ještě trochu prověřím. Tak. Na tomhle interaktivním cvičení. 15 děleno třemi. Které znázornění patří k příkladu 15 děleno třemi? Tak máte dvě možnosti. Buď budete počítat po jedné tečky v každém kruhu a zjistíte, kde je 15, anebo víte, že 15 děleno třemi rovná se 5, takže se podíváte, v které z těch třetin vybarvených je 5 koleček, No, a to si vyberete. A to je tady. Ano, 15 děleno třemi rovná se 5. Tak záleží na vás. 27 děleno třemi. No, tak to jsem zvědavý, kdo to bude počítat. Já si myslím, že je jednodušší vědět, kolik to je. 27 děleno třemi rovná se. Uhum. Tak, a kde pak je? to, výborně, tady. Takže 27 děleno 3 rovná se 9. Další příklad. 21 děleno třemi. Tak hledejte. Řekněte mě barvu, modrá. A kolik že to je? 21 děleno 3 rovná se 7. Tak ještě něco. A další s hodně tečkama. 24 děleno třemi. Tak kolik? A kterou barvu má to znázornění? Říkáte, že oranžovou mhm. 24 děleno 3 je rovná se 8. Tohle už je lehčí. Barva? 12 děleno třemi rovná se 4. Fajn, takže jste uspěli. No a myslím, že jsme se zase trochu více zdokonalili v dělení číslem 3.